Pane Brož, víte, co se stalo? Jo, tak vy to víte. Tak si pro něj okamžitě, ale okamžitě přijeďte. To jsme si nedomluvili na tohleto. Pane Louka, u nás je teď blázinec. Vydržte to s ním. Já mám odmáznu 2000 z dluhu. 3000. Dobře, pane Brož. 4000, pochopte, Louka. Pochopte, co já s tím klukem. Co já s ním. Ve filmu Kolya jsem chtěl prožít, co v životě nestihnu. Napsal jsem si roli starého mládence. Bez ženy, bez dětí, ale taky bez peněz. A to je dost. A právě kvůli nim se to zvrtlo a do mého života vpadlo úplně cizí dítě. Někdy máte pocit, že vám osud nepřeje a přitom jsou to nejlepší dny, co jste kdy měli. Já hrám na violu, ale chcem se naučit na čelo. Uh-huh. A co vás k tomu? Plánkovete? No. Páči se mi, že je tak veliký. Aha. Máte ráda větší nástroje? No. Bačkory, máš? Něco na nohy. Pro doma. Proto to bude domluva s tebou. To mě ještě scházelo. Každý Čech dovarí ti nemnožko po rusky. Kromě mě. Jednou povídá babička Budulínku, my půjdeme s dědečkem do města a zůstaneš v domě sám, nikomu nesmíš otvírat, rozumíš? Odkrývat dvěr nikomu nesmíš. No, ono nám to půjde. No a tak šli.